Koncem ledna se na sociální síti Instagram objevil nový profil s názvem Seberkilo. Sledující mají možnost hledat ukryté bankovky na nejrůznějších místech v Ostravě a v okolí. Autorem profilu je 30-letý Tomáš z Ostravy, který se tímto konceptem inspiroval na sociálních sítích, kde funguje například nizozemská obdoba tohoto profilu s názvem Cash Catch. Autor ostravského profilu schovává 100-korunovou bankovku jednou za 3 dny na nejrůznějších místech po Ostravě. Do budoucna plánuje ukryty rozšířit například i do Beskyd a občas i navýšit obnos schované bankovky.